to náročné, namáhané ho pozývá, takže Lukáš Martínek tenkrát někdy před 5-6 lety pokazil spojku a byl docela problém na podvál, ale se to potom v sobotu večer podařilo a zase celou dobu se účastní jako diváci, což teda hodně ocenil. Takže tenkrát by si žili polský příběh. To Poláci skoro byli spojku. Takhle vypadalo, ne? Tentokrát si budeme taky žít polský příběh, protože kluci se pochlubili, že mají nové pneumatiky, úplně nové, novučké, šípové. Vstoupili, odjeli. Продолжение следует...